Nechápu to. Dělám všechno, co bych měl, a přitom si připadám, jak bych neměl nic. Scházejí mi síly. Tohle mi dodá energii? Ne. Ale ti ukáže, a ti mizí. Ani kapičku! Vidíte, moc tady něčo, to přece nejde. No vůbec. Tak chceš to mnou? Tak ti to musím pochrovat, příteli. Tenhle byt, špička. Jenom, kdyby byl trochu větší, tak by se mi líbil víc. Dělám si srandu. Máme ještě domů skočit, jde pro 7 hodin, že bychom to ještě mohli stihnout, ale koupit jako sladký kečup. A my bychom to ještě Žíku, kamole, co? Drž hubu, ty špino! Já tě viděl! Vy mi tady všichni akorát vysáváte! Vysávám? Víš, kdy mi ty nejvíc saje? Ty! To je ty tvoje stížnosti! Ty jde u volánku! To si nevybereš.